Zhruba ještě rok potrvá rekonstrukce rodného domu Antonína Dvořáka ve středočeské obci Nelahozeves. Po dokončení bude od dubna 2024 ve zrekonstruovaných i nově přistavených budovách ke shlédnutí zcela nová muzejní expozice, přibližující návštěvníkům dobu Dvořákova dětství. Vlastně v podstatě poslední roky rodný dům Antonína Dvořáka trošku chátral a už to bylo neúnosné a čím víc by vlastně docházelo k tomu chátrání, tak v podstatě tato památka by mohla i spadnout třeba. Ten dům bude kompletně nový nebo kompletně rekonstruovaný, ať už se týká hlavní budovy, sýpky i dalších vlastně přidružených budov, kde stavíme edukační centrum a následně návštěvnické centrum. No a co to přinese pro lidi? Novou expozici v 11 místnostech, interaktivní, s novými technologiemi. V rámci toho edukačního centra připravujeme edukační programy, takže ty nabídneme školám, ať už základním, středním, vysokým. A pak prostor pro vzdělávání, prostor pro radost a pak samozřejmě prostor pro koncerty. Budoucí muzeum si klade za cíl propojit hudbu s geniem loci Dvořákova rodiště a představit návštěvníkům atmosféru malé středočeské vsi první poloviny 19. století. Smyslem projektu je rozšířit povědomí o Dvořákově dětství, vlivech a inspiracích, které formovaly jeho osobnost a měly zásadní dopad na jeho budoucí tvorbu. A to mezi širokým publikem jak v České republice, tak i v zahraničí. Rozvíjíme spolupráce v zahraničí, ať už s jinými kulturními centry a muzeji v zahraničí, organizacemi s Czech Tourismem a Českým byrou. Budova hostince, ve které se Antonín Dvořák narodil, je spolu se sousedními budovami hospodářské usedlosti od roku 1958 zapsána jako kulturní památka. Pro Kralupy TV Veronika Kuželková.